Žář v akci. Milan před chvilkou říkal, že mají 10 členů, ani bych se nedivil, kdyby to po dnešku bylo 9. Standa tady dneska furt něco zapaluje, tak kdyby ho... Slyším, už slyším. Jednotka sboru dobrovolných hasičů v akci, prosím, potlesk. No řeknu vám pěkně, to tady peče před tou radnicí. Stala se tady dopravní nehoda, v autě naštěstí nikdo nezůstal, ale auto se zmítilo, vznělo se a je potřeba ho co nejkratším čase uhasit. Teď nám to tady doutná. Obrovským žárem praskají skla. Je to brácha, že v tom dýcháku? Určitě to nemá cenu. Že voda nepůjde. Tak voda nezabrala, je potřeba poslat do akce pěnu. Kdo má rýmu, tak mu docela závidím, už nám tady to začíná docela pekelně zapáchat. Máte vidět tady tvář toho, který to všechno způsobil, který to tady zapálil, jak se to zpívá. Chlapci mají taky děravou hadici. Tak tomu říkám pořádná dávka pěny. Kde? Jaký sporad? Io volava, blanca.
vozidla při dopravní nehodě. Jednotka sboru dobrovolných hasičů tady od nás z Hracova. Poprosím ještě jednou velký potlesk. Musím říct, že já jsem stál dobrých 10 metrů daleko a bylo tady hodně horko.